Dobrý večer. Dobrý večer, čau. Možná jste zaregistrovali během té první covidové vlny, že tady byl v Praze zákaz vycházení. Jediná výjimka byla, když venčíte nějaký zvíře. Tak co udělali Pražáci? Naběhli do útulků, že jo? Vybrali všechny psy, nejdřív ty mladý, zdraví, potom i ty starý, nemocný, všechny psy nakonec vybrali. Já se přiznám, že jsme se taky svezli na téhle vlně a že jsem hned začal přemýšlet, jaký zvíře si pořídím, protože moje nejoblíbenější zvíře je lenochod. To je boží zvíře, to je nejkrásnější zážitky s ním mám, když ho pozoruju. Viděli jste třeba někdy lenochoda srát? Já vám přísahám, že to je ten nejkrásnější okamžik ze zvířecí říše, který kdy můžete vidět. Jenom tak krátce, lenochod, on jako to trochu víte, jak žije, že jo, on je na nějakým tom stromu, toho eukalyptu, válí se tam celý den, jenom žere ten eukalyptus, jenom kam došáhne, ale kdo má... Povaluje se na pohodindu, jako jo. Když se chce začukat, to většinou přileze lenochodice a jen tak jako, on jí tak na bok, jenom, víš, no. A u toho ještě žere ten eukalyptus. Prostě je to pohodovej tvor, jako jo. Má jednu nevýhodu, nebo výhodu, to je otázka. On sere jednou za 14 dní. Několika násobek svojí váhy. Já jsem vystudovaný herec, já neumím počítat, ale představuju si, že několika násobek mojí váhy, když bych vysral, že je to docela hodně, ne? Takže on tam žere ten eukalyptus občas tak jako něco tam pomalinku. A pak je za těch 14 dní plných těch hoven a má ve tváři je nasranej, proto ten výraz nasranej. To je máš nasráno v sobě, jsi plnej sraček, nasranej. Vypadáš nasranej potom. Takže on je nasranej, plnej těch hoven a pomalinku začne líst z toho stromu. On se musí vydělat dole totiž. Takže to je tak na týden, já nevím, prostě jde pomalinku, pomalinku. Jakmile se dotkne nožičkama země, tak začíná takzvaný taneček. On si rozejbe střevíčka, víš, tak jako... A furt je nasranej. Potom to z něj, ten několika násobek té váhy, začne padat a on, to se podívejte, z toho nasrání udělá ten nejkrásnější úsměv, který kdy uvidíte na komkoliv. Je to... Je to nejblaženější. Dejte na mě, když budete mít blbej den. Když budete mít blbej den, vygooglujte si, jak lenochod sere. Fakt dejte na mě, možná to nenajde česky, jo? Musíte anglicky většinou jako googlit nebo na YouTube. Takže slov je jako lenochod anglicky, is taking a shit nebo is pooping. Jo, a najdete to, budete mít krásný den. Jenom vás varuju, vy už jste si možná všimli, že cokoliv hledáte na Google, Google ví, že to máte rádi od té chvíle. To bude v každý reklamě, vole, do mailu ti to bude chodit všude, lenochod sere. Hele, to by se ti mohlo líbit, kámo. Ne, tak samozřejmě lenochod se nedá pořídit v Praze, jo, to můžete buď v pražský zoo, anebo u Vémoli doma. Já bych ho nerad ukradl z pražský zoo, protože mám rád pražskou zoo. A od Vémoli bych ho nerad ukradl, protože mám rád sebe. Takže jsem šel klasicky, prostě jestli kočka nebo pes samozřejmě. Kočky, já se přiznám, že já se jich trochu bojím, to jsou jaký svině pro mě malinko, jo. Prej kočka je jediný zvíře, který tě sežere, když umřeš. Jako seš v místnosti, většinou ty důchodci, že ho tam mají kočičku a jak zatáhnou, kočka nelení a rovnou začne ohlodávat svině. Podle mě to jsou takový svině, že kolikrát ty důchodci ještě nejsou úplně mrtví. A kočka už má takový to, ty půjdeš, vole. Takže já jsem šel na jistotu, my jsme chtěli psa, ale nechtěli jsme žádného toho přešlechtěného chudáka bez ocasu nebo se spláclým ksichtem, co blbě dejchá, ale je to roztomilý, jo. A hypochondra takovýho, co furt na něco trpí. My jsme chtěli z útulku pořádného čokla, tak jsme si ho vzali, je skvělej, úžasný, okamžitě jsme se do něj zamilovali. A on teda měl všechno, co v tom útulku ty psy mývá, jo, svráp, jo, vši nějaký, jaký. Ale pro nás byl nádherný od začátku. A my jsme ho tunili, mejdlovali, jo, teď jsme ho léčili, prostě ty věci a za měsíc z něj byl úplně model, nádherný prostě pes. A teď k nám známí všichni říkají, hele, to je neuvěřitelný, jaký je z něj krásný pes, to, když jste ho přinesli, to bylo tak jako, a já co, vole? A píček je krásný od začátku, neser mě, vole. To se hned ukázalo, jak jsem okamžitě se stal pejskařem. Věci, které jsem říkal, že nebudu dělat jako pejskař, okamžitě, že pes nebude moc na gauč. Do postele.
Týden to trvalo, ty vole. Už může všude samozřejmě a píček, no tak pojď, tak pojď. Když jsem viděl vždycky, jak si třeba ten pes volí, že koule a pak jde volízat ksicht tomu páničkovi. Mi přišlo nechutný, tak já nevím, 8 dní, 9, vole. A kdo je páníček? Fakt je to, to je hned prostě. On měl z toho útulku ještě takovou jednu výhodu, nevýhodu, že on žral všechno, co bylo v tom kotci. Jo, oni tam asi nějak nedostávali moc nažrat nebo co. A on se žral třeba vodítko, jo, a takový, a on si zvyk, že má rád žrát tady ty jako špagáty a různý dlouhý věci. To by bylo v pohodě, kdyby to jenom žral. Že samozřejmě, on to i sere, nevím, jestli jste svýho psa viděli srát někdy provázek, je to nekonečný. A on, samozřejmě si koukáme do očí, to je snad jasný, že když sere kouká, ano jo, vidím tě, sleduju tě. A on tady ten provázek, teď si popoběhne, zase to nejde, a zase na mě kouká, jo. Furt to nejde, ten provázek je tam zaseklý. Já říkám, že jsem takovej obrácený kouzelník. Znáte to kouzlo, jak ten kouzelník tahá ty šátky z huby? A ta asistentka, to nekončí, A on, není to kouzlo, jo? On to sežere, pak to dáví, já vám to zkazím, jo? Ale můj pes tohle umí taky, akorát je to obrácený kouzelník a já jsem ta asistentka, takže on tam šňůrka. A já, Je mi u toho trochu trapně. Když mě třeba vidí nějaká pěkná holka, tam zrovna dělám obrácenýho kouzelníka, tak je mi jako trapně, že tahám za tu šňůrku z té prdele, tak se otočím a dělám, že to je vodítko. Kecám samozřejmě, ne. Ne, ale to je to radost, kterou nám vnes do života. To, jak se raduje z maličkostí, z předmětů. My lidi už se jako moc neradujeme z věcí, no to a jemu řekneš, chceš balonek? A ten je šťastný, jak kde je balonek a hned je to, to je štěstí, má balonek a je to štěstí. My se lidi takhle už neradujeme, ztratíme to někdy věkem. Třeba já nevím, třeba takový ženský, co dělají na kase v Albiči třeba nebo v nějakým, neradujou se z každého předmětu, který tam projede. Já se jim vůbec nedivím, já jsem dělal na zelenině v Albiči a pak jsem povýšil na pokladnu a zjistil jsem, že jsem nepovýšil, protože mám stejný prachy, akorát je to víc práce. Jsou tam ty nasraný lidi, kteří stojí v té frontě, ty seš nasraný, že vůbec v té frontě jsou a ještě každá ta věc pípne. Píp, a teď je tam těch pokladen 10, takže píp, celý den. Buďte na ně hodný, na ty ženský, vůbec se nedivím, že jsou nasraný. Kdyby tam seděl pes, to by byla jiná. By bylo, tak co pak tam bude, ty vole, to jsem zvědavej. Ty vole, nějaká krabice pípne to, wow, to píplo, ty vole, a další krabice. Nebo třeba revizor se vůbec neraduje, když mu dám ten lístek, když... Hele, má tady někdo nějakýho revizora v rodině třeba, nebo známýho? Já myslím, že ne. Hele, jako mezi náma to musíš být trochu zmrt na tohle povolání. Nemůžu si pomoct, vole. To není policajt, nemá mundur, on je tajnej, pěkně v baloňáčku si chodí, vytipovává si a tamhle ten by nemusel mít, vole. Počkej, já si počkám, ale... lístek, vole. Hajzl, ty mu dáš lístek, on se vůbec neraduje. Kdyby to byl pes, přišel lístek a já bych mu řekl, chceš lísteček? A on, jo, dej ho, a já určitě ho chceš ho, mám ho hodit, mám, jo, tak běžel šťastný, vole. Vůbec. Tak nás vítá ten pes, to je nádhera. Taky se takhle nevítáme lidi mezi sebou, už manželku takhle nevítá, nevítáte se mezi sebou. Pes vás vítá i po 2 minutách, co jdete s košem, tak úplně jak novýho člověka. Tě miluju, ty jsi skvělý, ty jsi zpátky! Takhle, kdyby vás vítala manželka, pánové, kdyby vás vítala jako pes, jak by to vypadalo? Si představte, jdete z práce, jste zatím, já nevím, blok od baráku, ještě vůbec nejste ani jako to, ale manželka už vás větří v kuchyni. Už běhá a k oknu, ne, to byl soused. A ty si jdeš, vole, na pohodinu, vole. Vody mykáš dole v baráku, ta už tě cejtí, už metá kozelce na lině, vole. Ty si jdeš. Si jdeš po schodech, ta už tam je jančí, kňučí. Odevřeš dveře a tam ta manželka, seš to ty! Kňučí, dělá kolečka, skáče, šuká ti nohu, vole.
No, hodná, hodná. Boží, i ta bezprostřednost těch psů, jak jsem to říkal na začátku, jak si lížou ty koule kdykoliv, kdekoliv. U našeho oběda, cokoliv, jakákoliv příležitost, návštěva. A pak ještě vidíte mě? A pusinku. A ty. Jestli to někomu přijde nechutný, že psi si lížou koule, tak na jejich obranu nemůžou si ho vyhonit. Co to dělá s chlapem, když to nemůže udělat? Je nasranej. Co to dělá s každým jiným samcem, se zvířatama? Jsou nasraný, jsou to predátoři. Jaký bylo nejnasranější zvíře všech dob, který kdy chodilo po zemi a zabilo nejvíc ostatních zvířat? T-rex. Proč byl tak nasranej? No takovýhle ručičky, vole. Takže ten se vzbudil s tou ranní kládou. Známe, pánové, ne? Tyrannosaurice stará nikde, ta už je v práci, dobrý. Udělám si hezký ráno, si pohoním, viď? Taky bych se nasral, sežral stádo ovcí. Úplně pochopitelný. Takže pánové, já bych jenom tady teď zanechal takovou otázku v publiku. Neodpovídejte na ní nahlas hlavně, jo? Jenom si... V sobě jenom, buďme k sobě upřímní, jenom tak jako, aby jsme z nich nedělali nějaký jako... Kdybyste se zbudili s tou ranní kládou, měli krátký ručičky nové, neměli nebo něco, ale došáhli si tam pusou, nelíznul bys? Podle mě jo. Děkuju pěkně.